Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska znovu jednu z her. V téhle hře jde především o zručnost a o šikovnost. Jmenuje se Ice Cream Tower, tedy zmrzlinová věž. A cíl téhle hry je na sebe naskládat co nejvíce kopečků, opravdickou věž tedy postavit. Já myslím, že úplně jednoduché to nebude, zvláště když se to dělá touhle zmrzlinářskou lžící a tyhle různé příchutě nebo ty kopečky budou vrstvené tou lžící na sebe a když věž spadne, tak člověk prohrál, nebo tedy kdo naskládá nejvíce kopečků vyhrává. Tahle hra je vhodná pro děti od 3 let a já už to celé vybalím a pořádně se na to podíváme. Jako první je v balení ta zmrzlinářská lžíce, tou se kopečky naberou a přidávají na ten kornout. Na to nabírání je asi tenhle bílý knoflík, to ještě uvidíme. Dále tu máme takovouhle hnědou mističku. Má to být obráceně a není to mistička, ale držák na kornout. Tady se kornout vloží a pak už se jim přidávají kopečky. A tady už je tedy i náš kornoutek. Ten tedy vypadá celkem malý, zvláště když se na něj má vejít tolik kopečků. A tady už tedy ty samotné kopečky. Ty jsou v různých příchutích. A teď se můžeme pokusit uhádnout, jaké příchutě tu jsou. Já teď tady zkusím. Tak já myslím, že tu je pistáciová, stracciatella, cappuccino a mango, čokoládová, pomerančová, tohle by mohla být jogurtová s jahodami, a tohle třeba kokosová, tohle vypadá na hořkou čokoládu, jestli něco takového je, vanilková, tady čokoládová bez kousku sušenek a naposledy jahodová. Ty příchutě si každý může vymyslet podle svého. Ty kopečky jsou duté a takhle to vypadá, když je začnu skládat na sebe. Samozřejmě se to ale skládá pomocí té lžíce a ne rukama, ale už i teď se to pěkně kýve. Já tedy všechny kopečky vyndám a tohle vypadá, že by to mohla být ta hrací plocha samotná. Na ní se položí ten stojánek a ten kornout a pak už můžeme sázet kopečky. V krabici ještě byla tahle nálepka. Myslím ale, že princip té hry je dost jednoduchý. Člověk skládá ty kopečky na sebe do tohohle kornoutku. Já ho tedy vybalím. A tady je ještě psané, že jsou různé možnosti, jak člověk může tuhle hru hrát. Buď to se hráči střídají a každý položí jeden z těch kopečků, až věž tedy už nemůže stát a všechno to spadne, ten hráč tedy prohrává, a nebo jeden hráč vrství kopečky a kdo má největší počet před spadnutím, ten vyhrává. A já tedy teď zkusím hrát sama proti sobě. Tomu budu ještě potřebovat tu zmrzlinářskou lžíci. Tady jsem si nachystala jeden z těch kopečků. Zmáčknu na bílý knoflík. Tím tedy kopeček naberu a kopeček položím na kornout. Takhle to celé nabírání a ten proces vypadá. Zmáčknu tedy na knoflík, nabrat kopeček, položit a pustit knoflík. Já tady zkusím pár kopečků naskládat. Uvidíme, do jaké výšky se mi to podaří. No, už se mi to docela hodně kývá. A mně se tady podařilo naskládat 6 kopečků. A teď tedy ten 7. Wow, ne.
Tak a to je tedy všechno k téhle naší hře. Při 7. kopečku se mi věž zřítila a můj protihráč by tedy musel naskládat těch kopečků víc, aby vyhrál. A samozřejmě s nějakým partnerem nebo protihráčem by tahle hra byla o dost zábavnější, ale já musím říct, že i tak mě to hodně bavilo. Je to dost napínavá hra. No vy můžete psát do komentářů, co si o téhle hře myslíte. Já se na ně budu těšit a stejně tak se budu těšit za palec nahoru a ahoj zase příště u Hraj si se mnou hračky pro děti.